Původně se zde nacházelo zanedbané území, teď se ale v Modřanech vlévá Libušský potok do úplně nového rybníka. Ten dostal název Lipiny. Byl vybudován na konci modřanské rokle a byl vybudován, protože si myslíme, že výrazně vylepší rekreační možnosti na těch okolních sídlištích. Myslím, že to bude velký přínos z hlediska občanů, ale taky pro přírodu, protože samozřejmě ono to zlepší to místní mikroklima. Při stavbě rybníka bylo odvezeno více než 2500 metrů krychlových materiálů a odstraněny byly i skládky. Až bude plně napuštěn, tak bude mít 5000 metrů čtverečných a stálo to okolo přibližně 5 milionů korun. My se snažíme tu síť rybníků doplňovat všude, kde to jde. Další rybník v současné době se dokončuje na Šárecko-Litovickém potoce pod oborou Hvězda. Potom by se měl budovat rybník v Bohnicích. Rybník bude nejen novým esteticky hodnotným prvkem Modřan, ale bude i novým biotopem pro řadu živočichů a vodních rostlin. I z toho důvodu bylo na dně rybníka ponecháno několik pařezů, které budou úkrytem pro ryby. Tak líbí se mi hodně, je to pěkný, hodí se to tady. No, určitě na procházky s dětma, s kočárkama pro ty malý, mladý. Tak jako není to špatný, akorát by spíš udělala hřiště než rybník pro ty děti tady. No mně se líbí, je to hezký, předtím to bylo takový celý zarostlý, tak teďka je to takový hezký. Na jaře příštího roku by podél rybníka měly být vysázeny nové stromy. Lukáš Kubat, Televize Praha.